Toto je příběh pana Browna, který bydlí ve 48. patře mrakodrapu a jednoho dne vyrazil do lékárny a potkal svého přítele. No ahoj. Ahoj. Tyjo, představ si, že už 4 dny jsem doma neviděl manželku. A kde je? No ona šla vytírat schody, ale ještě se nevrátila. Hele, já jdu, musím jít. Čau. Čau. Přijde pan Brown do lékárny a sděluje své přání lékárníkovi. Dobrý den, pane lékárníku. Mám hrozný problém se škytavkou a potřebuju nějaký lék. Tak na to nám perfektní fígl. No tak to vám teda pěkně děkuju, ale tu škytavku má naše babička. Pan Brown se rozhodne, že když už je u pana lékárníka, tak se zajde i na oční. Dále. Dobrý den, pane Browne. Dobrý den, pane doktore. Posaďte se. Děkuji. Jak se cítíte v nových brýlích? Výborně. Teď potkávám spoustu přátel, který jsem dlouho neviděl. No vidíte.